Takže čau, já jsem Lukáš a vítám vás u další Lukášovy minutky. Dnes je 15. února 2018 a už jsem na cestě domů. Samozřejmě to vyjde trošku už později než 15., ale omlouvám se, protože jsem trošku nestíhal, ale to nevadí. Co vám tento den čekalo? Určitě jste viděli na YouTube můj stream z olympijského festivalu v Brně. Teď se akorát dělám na počítači, už aktuálně teď, když se točím toto video, má 48 zhlédnutí, což je paráda. Jinak jakoby tato video patří, má být 15. únoru, takže proto to video je 15. února, jinak stream vás čekal. Upoutávka vlastně jste viděli na stream, plus Pokémon, když jsme si dokonce zahráli. A já jsem hlavně jel domů po nějakých 7 dnech, co jsem měl dovolenou, protože jsem měl 5 dní, myslím, nebo 4 dny s dovolenou v práci vlastně. A to si povíme určitě v dalším videu, v další minutce, protože bych měl do toho. Takže já se s vámi rozloučím, jestli se tady ta minutka líbila, odeběrejte, lajkujte. A já se s váma budu vidět rád v další minutce. Ahoj!